vás, milí, od nás u dalšího výkladu a spolu se podíváme, co vás příští týden čeká. Tak jo, jdeme na to. Tahle ta osoba strašně chce nějakým způsobem upoutat vaší pozornost. Čeká, že jí věčně budete té osobě pomáhat, věčně ji radit, tahat jí z různých problémů. Je to o tom, že je jedno, kolik té osobě je, paradoxně. Ale ta osoba nikdy nedospěla. Ona vždycky bylo snaží pro ní, pro tuto osobu jít za vámi a svoji zodpovědnost za svůj život, za všechno. Hodit prostě na vás, že vy se vždycky postaráte, vždycky pomůžete, vždycky přiběhnete, jste prostě pomalu fungujete jako automatická pečka, zapnout knoflík a je vypráno, že? Ono se vypije samo, ono se to tam dá to prádlo samo a ono si i samo pověsí. Ale teď to opravdu, ten příští týden fakt bude u této osoby více vyjadovat. Jenže vy chcete být šťastní a chcete si plnit svoje sny. Chcete být tady víc sami za sebe, pro sebe. A na tuto tu osobu zaprvý vám nezbývá čas, energie. A vy chcete být šťastní sami za sebe. Konečně pracujete na svým osobním a vnitřním štěstí. A to je přeci super. Vodnáři, tohle je prostě super. Protože vy s touhletou osobou jste zjistili, že vy jste se snažili vždycky s touhletou osobou jí být vstříc této osobě. Jenže se vám to kolikrát vymstilo. Kolikrát prostě stejně si vás nevážila, stejně jí to bylo všechno málo, všechno bylo všechno byl nedostačující a vy jste to udělali špatně a vy byste to měli dělat takhle. A prostě fakt jako takhle vám ta osoba chce dirigovat život. Jako. Nikdy jste se té osobě nedokázali zavděčit. Takže proč teď byste to prostě měli dělat? Vy jdete svojí cestou. A to je to, co najednou si ta osoba uvědomuje. Ona to vidí. Ona vidí, že vy se najednou měníte. A chce vás stáhnout zpátky do těch starých vyjetých kolejí, protože tak to prostě roky přeci fungovalo a bude to fungovat dál, protože tahle osoba to chce. To jsou ty její touhy. Ale nejsou to vaše touhy, ale tyhle ty osoby. Je dobře, že konečně myslíte taky sami na sebe a že pracujete na tom, co vás činí šťastnými. A jestli ta osoba bude mít takovou tu tendenci, jako no, tak si běž teda za svým štěstím, když si myslíš, že tohle to ti přinese štěstí, jako jo. Bude vás i na té, ať vás činí šťastnými cokoliv. Bude ta osoba mít tendence víc vás vyklávat. Abyste si přestali jakoby věřit a jo. Pozor na tohleto, aby vás nedostala. Když vy jste inteligentní, vy jste chytrý, ale na té emocionální úrovni aj. Jo, tam by byla nějaká skulinka, jak na vás. To znamená, že vy tu osobu přestanete mít rádi, nebo že ji úplně jakoby odsunete. To ne, na to ještě vy nejste připraveni v svém životě. Někteří z vás buď si to nemůžete dovolit. A někteří to máte zase tak, že ještě na to nejste úplně připravený. Jo. Já vám budu přát hodně štěstí, hodně síly a budu se těšit u dalšího výkladu zase někdy příště.